Vítejte zpátky, teď už na nás bude čekat druhý zápas, dnešní ondne, první zápas, ten skočil, skončil dost přesvědčivou výhrou týmu od NGG proti Pox Design a teďka nás bude čekat CZC, CZ proti Good Game, takže CZC je na levé straně, jak už vidíte, pro těch klub tagů a na druhé straně Good Game také s tagama, takže tady už nebude výhoda klub tagů, ale to minulé ře Pox Design nepomohlo, takže těžko říct, jak moc ty uh, tagy fungujou. No tak uvidíme, teďka samozřejmě nebude mít tu výhodu ani jeden tým, samozřejmě nebudeme asi říkat, který tým to tady nastavoval ještě těsně před hrou, právě. <tějí> <tějí> K té hře samotné, tak si myslím, že se máme na co těšit, bude teda potom zápas o první místo, tak se teďka hraje o třetí místo v prozatímní tabulce, oba dva týmy mají na svém kontě jednu výhru a jednu prohru. A vzhledem k tomu, že já se už, nebo už taky se osobně znám s některými hráči Good Game, tak jsem je pečlivě sledoval na tom posledním streamu, kde právě prohráli proti, mm. proti svému soupeři. A teďka jsem zvědav, jak se představí tady v té, v té hře, protože třeba Alkryman, tak se mi hodně líbil v poslední hře, hrál tu, tu Dianu a získával za ní docela slušnou výhodu na, na, na té Midline bude, bude jí hrát i tentokrát, protože my už vidíme ty, ty drafty, které si napekovali pro sebe hráči obou týmů. A znovu tady uvidíme právě Alkrimana na, na, té Dianě. A uvidíme, jak se mu podaří tentokrát, protože v těch týmfajtech pozdější, v pozdější fázi tak už nedokázal podle mě tak dobře třeba pozicovat. A, a trošku, to, trošku to tam haproval, ale v těch prvních minutách, pokud se mu bude řešit stejně jako, jako v, té, v tom předchozím zápase, tak si myslím, že se máme na co těšit. Bude to určitě velká show. Jo, ještě stojí za menší problém, jak, ale Hryatkvin nás dneska opravdu rád nemá. V první hře byly problémy, já to nechtěl pustit do hry. Ani teďka to chtělo pustit uh, dalšího Spectre, která do uh, Champion Selectu, ale za chvilku budeme zpátky do toho Selectu, Už mám zpátky. Jenom připomínám, že ten draft, ať vás nemáte nějak to pořadí, tak týmy už draftily předem na pro, na pro draftu. Je to pořadí irrelevantní, co vidíte, tady už se hráči pikují ty šampiony přímo pro sebe, ale bany zůstávají stejný, padlo tam hodně cílných banů na, ze, od obou týmu. A na jedné straně zase máme tady dost tým fatící kompozice, tam Kench, který Úplně nevím, uh, proč přišel tak brzo, je to zajímavá rotace hmm. od Good Game na uh, červené straně, první dva piky tam Kench společně s Katelyn, což úplně asi nerad vidím, skatlen spíš uh, třeba vítám Morganu, třeba Luxku, hmm. ale s tam Kenchem, který je pikovaný spíš jako odpověď do určitých piků, než jako dejme tomu uh, pik uh, na blind, pik když nevíš, co je proti tobě, tak v tu chvíli tam Kench není asi úplně nejlepší. Uh -huh. uh, na druhou stranu... Uh se mi zas líbí ta, ta možnost, že uh, vlastně se Diana a Hekarim tu budou chtít hodně agresivně chodit dopředu, takže, takže v tady tom případě třeba kdyby se ta hra vyvíjela dobře právě pro Good Game, tak si můžou díky tomu tam Kenčovi, který tě prostě sní a odnese do bezpečí, tak díky němu si potom třeba můžou uh, dovolit uh, chodit víc agresivně do těch, do těch tradeů, a víc si dovolit v těch mid game teamfightech. Konkrétně třeba právě pro Dianu si myslím, že to může být velká výhoda, protože ona jakmile si tam protočí ty svoje cooldowny, tak může čekat a vlastně už tam nemůže tolik udělat po tom velkým damage, který, který může odevzdat v, těch, v, tom, v té své úvodní rotaci. A takhle, pokud ji třeba Thamkenč uh, sní a odnese ji do bezpečí, potom Diana prostě bude běhat třeba na nějakém okraji toho teamfightu a bude mít možnost uh, vysypat tam znovu ty svoje spaly, tak to může třeba být ten uh, klíčový klíčový zlom toho teamfightu. Takže v tomhle uh, mi to asi trošku dává smysl, ale hmm. jak jsi říkal, Caitlyn Thamkenč to nebude asi nejsilnější linka navíc proti sobě. Máš uh, Ezreal Yumi, takže ta kill pressure na tady té lince asi opravdu nebude. Uh, protože Ezreal to je samozřejmě šampion, uh, který je v pohodě no, s tím, že by měl třeba i sám zůstat na té lince a jenom z dálky odstřelovat svým Kvéčkem uh, tu farmu, aby, aby se nějak držel v pohodě. Je to takový ten šampion, kterého můžeš prostě nechat samotného na lince a, a čekat jenom. Uh, dát více prostoru tomu svému týmu a čekat, až, až, se Ezreal bude vlastně potom čekat třeba, až, až přijdou ty teamfighty, ve kterých on může být velice platným. No, co se mají opravdu hodně skillující šampion, v podstatě Jume patří hmm. k jedním z nejlíp skillujících support picků Enchanterů, protože ty hýle, co tam začnou přicházet, nastakuje se Medjay, a to pak je hodně nepříjemný, v kombinaci s Ezrealem je to duo botlane, kterou jsme mohli vydávat dost často předtím. S tím, že teďka na botlane Yumi trošku upadla skrz ty změny a zároveň ostatní marksmy, jako je třeba Aška, Jin nebo Caitlyn, tak šly trošku do popředí Sena. Tak naopak Ezreal a Yumi už nevídáme. tak často ale pořád je to kombinace, která má slabší early game, ale jakmile se dostane na svoje itemy, jakmile Ezreal má uh, Muramanu a nebude dost manamune k tomu Triforce nebo Gauntlet to Yumi už bude mít třeba Athens a den Sensor, mm -hmm. tak tady tohle duo je hodně nepříjemný a Out Good Game se bojím, pokud ta hra, dejme tomu, bude docela pomalá pokud se CZC dostat na itemy, tak ta trojice Oriana, Ezreal, Yumi do toho, do, toho ta silná frontline, to si nemyslím, že Good Game mají úplně jak prolomit, protože je tam ten dumb kench, který úplně nepomůže Hekaremovi, Setovi nebo Dianě, když právě půjdou dopředu a pokusí se právě zabít tu silnou Orianu nebo Ezrila. Takže co se týče uh -huh. scalingu, tak si myslím, že v té hře asi by měli mít CZZ trošku navrh a na Good Game bude trošku víc tlaku, aby si vytvořili výhodu a dejme tomu našli nějaký teamfighty, tlačili na té botlane, protože když je Caitlyn s tím tam Kenšem, tak pořád si myslím, že je schopná tlačit na Ezrila, společně s Yumi. Diana na midlane, může se skočit na Orianu, mobilní control mák takže tam se určitě taky dáme sledovat nějaká výhoda, takže určitě u Good Game bychom měli sledovat, jak uh, budou hrát v early game a se to zvládnou potrestat třeba nějaký chyby oponenta, ať už třeba na mid lane nebo na botu. Mm -hmm. Takže chápu správně, že tobě se asi víc líbí tady ten draft od CZCčka? Asi jo, je to, taková, je to taková, jistotka a jako mm -hmm. celek mě to dává trošku víc smyslu. Já, já musím teda říct, že se mi hodně právě líbí i třeba ta, co si, nebo ne úplně ta kompozice celková, jak co si nap, napikovali Good Game, ale vzhledem k tomu, jak jsme viděli, že probíhají ty hry, že právě padá hodně kilů na obou stranách, tak uh, si myslím, že by to třeba mohlo právě té kompozici, kterou Good Game mají, možná i vyhovovat. Hmm, to je pravda. Protože samozřejmě čím rychleji se Caitlyn dostane na ty své důležité itemy, tak tím líp samozřejmě, ale jak si říkal, CZC tam má hodně toho scalingu, ale otázka je, jestli to není možná až moc scalingu, protože v těch midgame teamfightech to za mě nebude uh, vůbec jednoduchý pro CZC nějak vyhrávat, třeba za pří, za, v případě, že to bude opravdu vyrovné. Takže jsem zvědav, jestli třeba budou chtít pustit nějaké ty objektivy, že budou vědět, že v, tě, v té pozdější fázi třeba, třeba jim to bude moc uh, vycházet uh, daleko lépe. Uh, za mě totiž uh, třeba, třeba, se mi nezdá úplně ten, to kombo, vlastně s kým chceš nekombinovat Čena, protože on by tam chtěl ideálně ochránit třeba jedno z těch svých keríček, ale zároveň tam nemáš třeba úplně žádný hyper carry a na, na, Zaka, který bude engageovat dopředu, to asi nechceš úplně využívat u Stand United, protože Zak samozřejmě je sám o sobě Uh, bude hodně tanky a nebude úplně potřebovat ten, ten shield, takže to bude jedině, že by, že by právě šena chtěl dopravit na, na enemy, třeba backline v podobě Caitlyn. No a jsem zvědav právě, jak se kolem tohodle, tohodle toho spelu a uh, kolem celé té mechaniky okolo Zaka a jeho engage uh, proti, proti vlastně Good Game, kteří mají takový šampiony, kteří budou chtít hrát prostě splitnutí, prostě hrát, tu, hrát tu, vlastně ne, nes, nesrasovat se na jedno místo, tak jak to vlastně bude vypadat tým fighty? protože v moment, kdy, kdy Czc půjde třeba na ty tým fighty 5v5 v těch pozdějších fázích hry, jak jsme se bavili, tak souhlasím s tebou, že v ten moment by to pro ně mělo být velice komfortní situace a měli by si pohlídat tady ty, tady ty šarvátky a vy, získávat čím dál větší výhodu. Jo, Shannon, v tuhle hru, no, v té kombo ne, nebude úplně využitej na maximum, asi Shen, aby jsme nejradši mm. viděli v nějaké kombinaci už s nějakou Leblanc, s Karimem, to je taková o, dost velká klasika, prostě s někým, kdo tam nalítne dopředu a s tím, že se zase mají spíš tu kajtící kompozici, je to hlavně o té Oriáně, o Ezreelovi, o Jumi, o tom sustainu, o tom, dejme tomu, range, o tom dosahu, co mají tihle dva šampioni, tak ten shin bude sloužit hlavně spíš jako defenzivní volba, když právě bude ať už uh, TV a, nebo milice v nebezpečí, tak Stand United mm -hmm. bude požitá defenzivně a ta může ochránit jedno, jedno z těch dvou hráčů před tím divem, před, dejme tomu, uh, tou uh, sebrankou, co tam nalítne set, <laughs> Hekarim, Diana. Mm -hmm. To je potřeba se dávat bacha. A bude to takový test, jestli CZC dokážou hrát obezřetně a dokážou být trpělivý a dostat se na ty svoje temy, dostat se na ten scaling, protože pokud, jak jsi zmiňoval, ta hra bude trošku divočejší, budeme hodně fightit, tak ta Oriana, Ezreal, Zek, to jsou takový pomalejší piky, stejně taky Jume, takže to je něco, na co by se celé měli dávat pozor, ale řekl bych, že mají těch nástrojů docela dost, když, co se týče, dejme tomu, prodlužování hry a odolávání tlaku, oponenta, takže v rámci teorie si myslím, že CZC by pokud budou tedy hrát trpělivě a nebudou chodit do zbytečných fightů, tak by tuhle hru měli zvládnout a pořád Good Game mají dost možností, jak můžou tomu kapitalizovat na chybách oponenta a nějak takhle, jak malého vidí CZC mimo opozici, tak je můžou potrestat s nimi peky, Myslím myslím, že budeme do zajímavou hru na základě těch draftů, to tu máme a už jsme tady v loading screenu, Pojďme do hry, určitě nám dejte vědět v chatu, komu faníte, jestli CZC na blue side, anebo Good Game na red side. Je to tak, takže máme tady jasně daný to, co oba dva týmy vlastně budou chtít dělat v té hře. Uvidíme. Za mě to je hodně velký právě test, jak si říkal, pro, pro CZC, ale doufám, že si to tady společně užijeme, že uvidíme explozivní hru se spoustou kilů nebo aspoň zajímavými play z obou stran. A hodně se na to těším, protože samozřejmě League of Legends to je ta jedna z mála volnočasových aktivit, kterou, která nám ještě zůstává, takže se tady můžeme v klidu podívat na ty, na ty zápasy e-sport ligy firem. Jsem zvědav, kdo si tady nakonec u, ubere to, to, třetí místo pro sebe. Myslím si, že se máme na co těšit oba dva týmy, už nám předvedli, že opravdu dokáží na tady té úrovni porážet týmy, ale zároveň, že asi nebudou uh, úplně, úplně usilovat o ty nejvyšší příčky, uvidíme samozřejmě. Jak se třeba v průběhu splitu dokáží ty týmy zlepšovat, protože přece jenom... Vysvětlá ale třeba, tak uh, si myslím, že to může hrát ten trénink právě společný, uh, velice důležitou roli v tom, jak, ty, jak ta tabulka bude vypadat potom na konci sezóny a jak třeba, v jakém rozpoložení ty týmy půjdou do playoff, protože tam je, asi se shodneme, že, že prostě u každého týmu je spoustu, spoustu prostoru k tomu zlepšení. A proto jsem zvědav, jak ty týmy budou vlastně třeba moc při, přistupovat k tomu tréninku, jaký budou třeba časové možnosti a jestli se dokáže třeba nějaký tým, který teďka třeba bude mít 0,3 nebo 1-2, a jestli, jestli dokáže vlastně a, se potom tou prací zlepšit nebo tím tréninkem tím, že třeba si nahrajou nějaký, nějaký metapiky, které v současnosti nehrají. Jo, čeká nás ještě hodně herních dnů, takže když nějaký tým nezačne úplně nejlíp, tak pořád je možnost vrátit do té tabulky a určitě nechceme na základě třeba jedné dvou her nějaký tým odepisovat, protože to historicky už se kolikrát nevyplatilo. Nějaký tým, ať už na mezinárodním turnaji nebo i u nás v nějaké lezené pálce začátku dobře, tak vždycky to pak můžu otočit a chci to dát trochu času, jsou to pořád BO jedničky a ty dost kolikrát můžou záležet na tom, jak ten tým ten den je zrovna připravený a dejme tomu, jak se ti hráči vyspali, protože třeba jiný den by ta hra mohla vypadat úplně, ale úplně jinak, když je to jenom v podstatě na tu jednu vítěznou, ta byla jednička. Takže toť k tomu formátu a k tomu dejme tomu potenciálně růstu týmu, Klovan, se nepříjemný trade, co dostával, od druhá, ten opět set na to plane jako minulou hru a byl ten příběh hry. GG se neustále budou chtít dostávat napřed. plašit na oponenta a na mid lane. Zase TV se bude muset dát pozor, aby se mu nestalo to stejný jako Sindře minulou hru. Je to kombinace D na opět nebezpečný duo pro Oriánu a TV. Jakmile se trošku vytáhne, tak hlavně po levelu 6 musí respektovat to, že Alcremen společně s Artikunem na něj můžou nalítnout a můžou zkusit zabít. Jo, jenom ještě, jestli ti můžu poprosit, jestli by zase řekl ten čas. Hey protože já jsem přišla, teď... že jsi byl trošku napřed. Hey jo, já jsem 06, nebo... 07, 08, 09, 10, 11, 12, 13, 14, 15, jo, dobrý, 16, už. ok. Je. Jo, super. Uh, za mě třeba jsem zvědav, právě jak Verox bude hrát se svým Zakem, protože vím, že v té první hře, myslím, že hrál Midline a měl tam několik skvělých uh, skvělých stylů za Lux. Myslím tím samozřejmě tu první hru, kterou jsme tady viděli společně na streamu. No a takže asi čekám, že ten, ten Zak uh, pro něj bude třeba trošku menší komfort. Ale, ale právě ten Zak, to je hodně specifický jungler bych řekl, že ten opravdu může skákat, skákat a gankovat vlastně z úplně jiných pozic než většina hmm. jiných junglerů, protože díky tomu svému Ečku, Elastic Slingshotu, tak opravdu může prostě skákat přes na velice velkou vzdálenost, objevovat se v moment, kdyby ho tam nikdo ze soupeřů nečekal a jsem zvědav, jestli právě Verox tady ten, tady nějaké to místo, třeba na bot lane nebo na top lane, kde je to opravdu asi nejlehčí, prostě překvapit toho soupeře. A no, to bylo Dokáže hodně hluboko. Tady, ale artiků, trošku ambiciozně. To bylo rovnou Ečko po dvěž, takže tohle jsem úplně nevypatil, ale co jsme, co nám kamarád nezachytila, takže Artekuno použil svůj Ghost a TV musel mm -hmm. flashnout, Tředním, takže to je spálný samonor, to je výborný zisk ze strany týmu Good Game, takže ještě Alkrimen skáče dopředu, TV má jenom svou bariéru, co se týče těch defenzivních samonor spelů, takže dobrý začátek a hlavně to využít, no, tady... Alcrimen ale teďka facecheck neveroxe, Veroxe, na Tauesu a Sexton trefuje, to se možná bude následovat svým kvěčkem, ještě jedno W, ale toho poškození tam není úplně dost, Alkrimen nakonec odkráčí relativně v pohodě, ale Flash musel spálit i on. A pořád TV mu ten flash bude trošku víc chybět, než Alcremenovi. No, tady bych řekl, že kdyby ještě tam byl třeba red buff na tom zakovi, tak by tady mohl klidně padnout kill. Alcremen mu tam přišel přímo, přímo do náručí a měl co dělat, aby ještě přežil. Každopádně zůstává trošku na té lince, takže riskuje, že by mohl Vedox přijít znovu na tu... Na tu Midlane tady je mezi tím ale Eco s Vikingem velice dobře využívají svoje, svoje piky na bot lane, Samozřejmě, skate určitě určitě budeš co nejrychleji využít tu svoji výhodu, kterou na té lince máš. Z druhou mm -hmm. stranu si budeš muset dávat přece jenom pozor na to, Zaka. Tady už vypadá to, že by mohl Brox, přijít. Už a Verox se blíží a zatím vypadá, že GG úplně netuší, že mají tohle zaka v zádech, tak se Sanctuary je ale i Devour pro Psychinga, takže kdyby byla tam druhá varda, takže Verox byl nakonec tady spatřený na té červené vardě, co tam je položená. No, že Echo a Psyking se tam stáhli. A Není úplně nejjednodušší, jenom tu tam členku, protože pokud uh, se pustíš do Jaka, tak ten fight na to play, jesou to pro použité, ale Klovan jednoduše prostě řekne OK a dá Rodež do bezpečí, takže spálená ultimátka, on ten druhá dá je trošku víc bezpečí a důležitý kulon je tady ready po levelu 6, ten United, takže když se ten Číží pustí do jakékoliv potečky na mape, tak musíš počítat s tím, že se Klovan může připojit a otočit tu situaci a získat početní výhodu pro svůj tým. No, je to tak, jak říkáš. A právě vím, že v té poslední hře právě Andrew třeba dokázal docela v pohodě se držet na této Plane. Ze svého renektona tam získával docela dost velkou výhodu. A právě to bylo znovu proti tomu Chenovi, ale v pozdějších fázích hry tam jeho soupeř skvěle využíval tu Stand United. Pokud by se to klovanovi podařilo i tentokrát, tak tam může být opravdu velký difference, protože Andrew nedokázal úplně ideálně uh, využívat svůj svůj samotný teleport. A díky tomu právě uh, jejich soupeři získávali tu početní výhodu na, na druhé straně mapy. A i když s Renektonem samozřejmě ti vyhovuje ten splitpušující scénář, tak, tak Andrew za to nedokázal získat prostě dostatek, a v pozdějších fázích hry už se jich soupeři dostali do takové výhody, že, že ten jeho třeba menší gold lead na této plane už prostě nestačil ale čeká Zak v uh, a bude tady Alkrimán v problémech. Hmm, tak ten Flash dost možná bude na hodně bolet, počít ještě dopředu, zkusí zabít TVO předtím, než umře on sám, ale nakonec možná ani neumře, protože Verox nemá dost a Artikonu ještě no. jeho podvěž, dostává jeden turnit, Verox má ale stále svou pasivku, takže může jít dopředu, případně se revive, <laughs> tohle teda ani na dvojice nevěděla, co udělat, bude takový zmatení jako eat in, nebo ne eat in, nebo radši utíct, tohle bylo hodně na limity, <laughs> ale nakonec. z další spálný samonary z jungleru, ale kill nám ještě nepadl. No tady jsem už opravdu čekal, kdo právě může, potom tam byl takový taneček, co jsme, to, mě <laughs> hodně bavilo, ale nakonec první prolitá krev stále, stále není ve hře a vidíme, kdo dokáže tady ten Frostblood ukořistit pro sebe. Milice už je docela dlouho na minimum many a má velice složité. Mm, Artikuno no, tady, tady budou bloby, ale to by měl Artikuno plně mě zvládnout. Sejmout ty bloby, je. ještě jenom ne. poslední, ale teleport je tady na poslední chvíli, takže Artikunus možná konec umře. Tohle si úplně polídala výborný teleport přichází od milice z botlane a to ještě Stand United. Hmm. Takže tohle je, dejme tomu, už jsem se, mlučil, že Artikunus zvládne zabít ty bloby, ale pořád ten teleportu je něco, co se musí hlídat. A dobrá, dejme tomu, reakce a domluva uh, spoluhráčů na straně ZZC, aby zachránili svého žanglera. Verox se ještě pustí do na se posí do Veroxe, ten nemá svou pasivku, ale je tady heal, je tady Shadow Dash od ale na tohle trošku přehnal a pustil se do nové čtyři situace, neodešel s No a první dva killy tedy berou CZC i docela na základě velký chyb ze strany Good Game. No, CZC velice Sympaticky, teďka zareagovali právě na ty play, které, které tam chtěli vymyslet, Good Game. A viděli jsme opravdu velice dobrý play, právě okolo to, to, těch se mi opravdu velice líbilo, co tam předvedl jak Milice, tak potom, potom Klovan, že dokázali využít ať už ten New reality, tak už Teleport, tak opravdu na maximum. A z té situace, která vypadala opravdu bez, beznadějně pro, pro Veroxe, tak vytěžili nakonec maximum, potom se tam ještě Alcriman zapomněl, takže další kill padá pro, pro tady ten tým CZC.cz a ti tady budou spokojení s tím, jak se tato hra vyvíjí, bavili jsme se o tom před hrou, že oni opravdu chtějí, aby, aby ta hra prostě pokračovala nějak v klidu, aby, aby scalovali těch šampioně, ať už je to Ariana, ať už je to Ezreal, i ta jumi a z pozdější fázi hry aby právě tady, tí, tady, ta kombinace, kterou si pr pro sebe napikovali, pozorovali tady Luvan, může být v problémech. Hmm, má Brumblestu, takže to opravdu zvedří. Andrew se ho ještě snaží rozbenout. Má tady svůj flash i svůj showstopper, ale nezvládne se dostat k nepřátelskému to Plainerovi. Na, nakonec se se stále situace stáne a nestratí ani jak příliš moc životu. Cykeng společně se kem tlačí na té botlane, ale výsledku tlačit na Azir, ale není úplně nedoduší. Velice má svůj Sheen a má i svoji týrku. Je to výborný nákup pro něj a zatím ten Caitlyn pick se vyloženě neosvědčil, co se týče ta lane phase. A takový Good Game se tu hru otevřel docela dobře, protože oni spálili TV mu Flash a neustále se snažili potrestat na přátelském medaře. Jde na to plane, ještě se super použité, Andrew se poští dopředu, snaží uh, zmátit kola na zabose, Heymaker společně s tím štítem, trudem ještě nebyl trefený, ale solidní trade od to týmu GG, zatímco na druhé se vytáhne v té botline řece, ale netka se stáhne, protože úplně nechceš být odchycený sám za když na někom nejseš, uh, když na někom nesedíš za to kočičku artikuno, no, zkouší něco znovu na bedlane, no, celo všeho spoužitá uh, hodilo TV blíž k, uh, ke k věži, zvládá plešovat od na na dva hráče jako první padá artikuno. a tohle zase, zase to good game přehnali, vypadalo to dobře, ale pak prostě trošku moc. A CZC zase vždycky zvládli najít odpověď na agresivní play od Good Game. Jo, tady Good Game výborně hrají jako to je své vize. Uh, Verox má možná trošku štěstí, že je prostě v pravý čas na pravém místě. A znovu tady CZC, teďka CZ získávají výhodu tady, ale pozor, rozlíží se i tady fighty na botlane. Dobře, no, za své svoje je účko. Zák. Je tady Verox, ale se k tomu netrefuje svůj cíl, a kvěčko je tam ready. Při to je oba cíle, ale jako ten už byl si psikingem. musí nakonec společnou, takže spálený. Tam je všechny samonery, normálně všechny defenzivní. Samonery strany Good Game a CZC úplně všude se jim daří přehrávat. Good Game, a ale přece že jsou to Good Game, kteří vedou na goldy, což je zapříčíněno hlavně to farmou v těch solinkách a i v jungle. Tak to jde pro ně dobře, proto to Fage dokončená polarkemena, ale když už přijde na tu samotnou exekuci a na ty samotné fighty, tak jsou zkrátka CZC lepší. No a hlavně Good Game už by tady v tenhle moment měli získat pomalu ty důležité objektivy. Tady zatím nepadnul ani Drag, ani Rift hrál, takže bych čekal, že hmm. minimálně jeden z těch objektivů budou chtít právě Good Game se Tady přichází jakarém na botline. Nemá no, se nemá manuálku. To je mohla být dobrá příležitost na to potrestat. Teleportem ještě není ready, takže otázka, jestli tohle zvládnout, good game využít. Ezreal bez many a Azur taky nemá úplně zrovna nejíc many, takže tohle duo, když nemůže používat svoje spely, tak to úplně to moc nezvládne. Dive dokonce na to play, no ten druhá, showstopper vyhazuje klovana z bezpečí věže, ten se pomocí showstopper pod ní zpátky dostane. A Andrew se nakonec stane, že se taková menší měna názoru je tady Verox. Je tady Verox. A Andrew je hodně vytažený. První kojačko společně s Sácek se tam nutí nepřátelského to bude flashovat. Hezký přitažení, ale nakonec Klovan ne, se už nedostal na Shadow Dash, anebo se možná ještě bál, že Andrew tu situaci otočí, protože pokud nějaký čamp umí výborně otáčet situace, tak je to právě set. Ale flash, opět dobrá výhoda, CZC. Zatím to, jak dejme tomu mě zajímalo, jestli budou zvládnout hrát, dejme tomu klidně a tak kalkulovaně, hmm. tak si myslím, že jim to tím vychází a Good Game ti prostě se snaží na ně tlačit, ale z s upé úplně nenašli nějakou tu skulinku, anebo do dobrou příležitost vzít si vůbec první kill, anebo ten objektiv. No, tady musím pochválit znovu Veroxe, protože mi přijde, že opravdu každý důležitý moment, kdy je tam potřeba nějaká pomoc od toho junglera, tak Zak je na svém místě, pomáhá svým solo linkám v tom přežívat a získávat i třeba právě Orianě ty, ty killy. Takže za mě zatím velice sympatický výkon, právě s tím Zakem. hodně zajímavý šampion, mě, mě tady, ten, uh, tady ten hrdina vždycky, vždycky bavilo sledovat. A Beroksovi se zatím za něj drž, daří uh, snowballovat a pomáhat svým spoluhráčům, aby dosáhli těch uh, spikeů. co nejdříve. A jak vidíme, Articuno sice má docela slušnou výhodu, co se týče třeba CS, jak pobraných těch kempů. Ale, ale Zak je u těch důležitých killů, drží, drží svůj tým nad vodou. A navíc Articuno ještě nezískal žádný, žádný důležitý objektiv, jak už jsme se o tom bavili. Tak Good Game právě tyhle ty objektivy potřebují brát co nejdříve, aby, aby nedovolili právě Arianě, Erzdrilovi a, a Yumi nějaké nějak rychleji vyskalovat. Hmm, jako dostalo mě poškození té botlane, skrz vodno True Shot Baráž a trefný skill shot je teleport, tady dozad, Andrew tady a Marede jsou show ten používá, ne, úplně dobře pro svůj tým, už je tady stand United a tohle Andrew přehnal. Opět další potrestání agresiv, Rox by chtěl podkračovat, let's bounce je puštěná, jako dostává sem z Flux, od Milice ten bere rovnou shutdown, Psyking taky v problémech, nemá svůj flash, takže nemá jak se dostat do bezpečí. A to je zase stejný, ten příběh té hry je, že good game, se vždycky snad něco vymyslet, ono to vždy, jako vypadá dobře, myšlenka je prostě dobrá, Andrew naportí dozad a odchytí nepřátelskou botlin, ale ta exekuce není úplně nejlepší a TZC je vždycky zvládno zareagovat, odejít z toho líp, no a najednou je to 7 0 na killy, a ještě první Northland Drake padne pro TZC, kde si myslím, že si tým na Blue side výborně rozehrál tuhle party. No a díky tomu, že právě good game ještě nebekovali, tak uh, by od Czc mohli ještě třeba uhrát i další Heralda. když ten tady asi nepřijde, taky si chtějí uh, získat ty své důležité větklami, ale znovu prostě ten zák ten je úplně všude. To je strašně nepříjemný hrát proti tady tomu šampionovi, zvlášť když prostě uh, Verok se nachází na těch místech, kde, kde vždycky CZC se snaží něco vymyslet. To, už na to viděli ten dive na tom, na tom, top, na tom topu. Teďka se tam pokoušeli o ten, o ten mid-lane A i teďka, když to vypadalo věce nadějně na té, na té botlane, kdyby konečně Good Game mohli získat něco na svoji stranu, tak zase to nevyšlo, zase tam přiletěl ten, ten zelený slice a zase jim ta celý překazil. Takže uh, opravdu nepříjemný pro, pro Good Game, kteří se drží vlastně na každé lince, se docela dobře drží, získávají si menší nebo větší výhody, ale. Bohužel je to 7-0 pro, pro tým CZC, a když tam není ten gold lí, tak oni berou ty důležité killy a důležité objektivy a jim vyhovuje právě, jak se bývá tato hra. No, našlo to je z strojící týmu CZC, vypadá to, že. Good game, to ještě úplně netuší, už tam přichází první penge, možná o to budou fightit, hrát, má třeba po tisíce životů, jsou tady v pěti, Klovan na druhé straně mapy má Redis teleport, on se všadou z dopředu, milice v problémech, musí utíkat, je na čtvrtce životu, let's bounce, to budou dva kelly, který nakonec spadají, milice to zvládá ukajtit, už ho Yilu Azur, který na něm sedí, který v Heraldce úplně nejsem jistý, vzali ho, nakonec se 10 k 0, Andrew na druhé straně mapy, nemá Redis teleport, Tohle je good game, si nemohli tohle good game přehnali a vidíme obrovský rozdíl v té spolupráci hmm. a v té domluvě. CZC jsou prostě na jedné stránce, oni hrajou spolu, tohle je pětice hráčů, kteří spolu komunikují a říkají si, říkají si, kde budou a připravují si ty situace. Naopak, good game, ty situace nejsou úplně nejlíp připravený a platí za to, a platí za to fakt hodně. No a je to přesně tak, jak říkáš a znovu, tam byla prostě ideální situace pro Veroxa, jo, znovu tam naskočil prostě do několika hráčů, a ten Zak, hlavně na těch prvních levelech, kdy třeba ještě jeho soupeři nemají takové rezisty a nemají ten damage, aby ho nějak udolali a aby ho mohli třeba ignorovat, tak Zak taky rozdává docela slušné poškození díky tomu, jak velký vlastně damage má poměrně na tom Ečku base. A vlastně tady to opravdu vypadá velice nebezpečně pro Good Game, protože oni kdykoliv, kdy se snaží něco udělat, tak. Tak Prostě je tam ta reakce od týmu CZC velice dobrá. Vidíme, že mají dobře nastavené ty vardy, takže jsou připraveni na každý pohyb svého soupeře. 2000 Goldly to není pořád žádná tragédie a, a myslím si, že by třeba mohli ještě klidně pozlobit svého soupeře. Ale vzhledem k tomu, jak jsme se bavili, CZC můžou prostě dál vyčkávat. Teďka jim bude vyhovovat, když budou prostě takhle pokračovat té hře. A tady Andrew rozjíždí nějaký trady. No, Andrew má potrok pojiště za jedna venička, tohle to ale není jedna venička. Tady je teleport od o který povrtí docela na férovku, na té midlane. Takže mu tam možná mohl někdo ze členů Good Game zrušit ten teleport. A naštěstí jinak, že Andrew se nakonec stáne, ale to je dobře spálený teleport. V podstatě Andrew, který použil jenom svoji ultimátku. Může to být trade pro Good Game. A... Je to obrovská škoda, protože jsme se bavili o tom snowballu, který může přijít pro good game. A jediná věc, co k tomu chybila, je ta spolupráce s junglerem a ty gangy, protože všem linkám good game se dařilo, ale nacházel dobrý trade na mid lane a v podstatě Oriana ho nevytlačila, ty první levely, což by byl zpravidla problém Diany. Psyching se tady hodně vytáhl, a chce slingshot na tu pozici, kam by se Psyching blížil, on se nakonec stál. A i jako Psychingem vzali first break, brali plate po plateu, takže taky ta Caitlyn tam když botlany docela fungovala. Ale ten jeden kousek toho puzzle, co tam chyběl, byl ten jungler, který ať už tam přijde na counter gang, a nebo získá nějaký kill pro svůj tým. Teď se z zóně vdál, že možná chyba na jeho straně musí jít do fleše. Je tady Psyking, Ozol do Shadow, ale dost možná Artikon, umře jako první, neměl vůbec, měl strašně málo životu, umírá i Andrew, rovnou double kill, krásný Shadow dash na dva hráče, Kreman se ještě snaží najít nepřátelskou backline, vedle se umírá, ale to je shutdown pro tuhle Dianu, ale tady je Okreman sám. Tady je Okreman úplně sám, takže tady přijde jenom Chase od CZC, zvádl sebrat ten jeden kill, a to už je příliš pozdě. To už je moc pozdě, to je 15 ku a naprosto neuvěřitelný počet killů, co tady CZC pozbírali a Good Game zkrátka spolupráce není dneska jejich nejsilnější stránkou. No, a ještě před pár minutami to třeba vypadalo docela dost vyrovnaně. proti nule, ale teďka už se to pomalu zvrhává a vypadá to, že CZC, teďka CZC si pro sebe získávají čím dál větší výhodu už na ty goldy. Tam je nějakých skoro 5000 goldů, takže velice dobrá hra od tohoto týmu. Opravdu jim se prostě strašně daří reagovat na to, co co, se tam, co tam zkouší GG vymyslet. Je jsme, že Andrew by se dobře podařilo zastavit ten Elastic Slingshot, ale zkrátka, vzhledem k tomu, jak už teďka Zach je strašně tanky, tak jemu stačilo prostě odskočit nebo flashnout vlastně ke svému týmu. Ten tam okamžitě přispěchal se spoustou damage a i když potom milice odevzdal ten první kill právě pro, pro enemy tým, tak ten teamfight šel jednoznačně jejich prospěch a bojím se, že takhle už budou ty týmfajty vypadat dál. Pokud hmm. samozřejmě GG třeba se nepodaří uh, odchytnout někoho z, z CZC v zádech, protože, jak jsme říkali, těch situací, kdy, kdy opravdu to vypadalo hodně nadějně, pro GG tam bylo dost. A prostě stačí, když, když tam bude nějaký play jinak, uh, trošku, trošku jinak to vyjde, přijde třeba trošku víc štěstí a můžete ty, ty teamfighty potom můžou vypadat úplně jinak, ale. Ale teďka, díky tomu, jak se CZC dostávají do té, do té větší, a větší výhody, tak to budou mít uh, Good Games stále těžší a těžší. No a CZC nám krásně předvádí, jak funguje Playstyle, dejme tomu, toho uh, čekání a dejme tomu, takové, kde prostě oni vednutí oponenta udělat nějakou chybu, ve se teďka pouští dopředu, trefí nás, tak ale devour, okamžitě padá. Na jaká problém? Psyking má stále připravený svůj flash, takže to do bezpečí. Rapka kupuje trošku času Verox přemýšlel ještě o vlastně k ale to už by bylo hodně hluboko, to by možná v tohle chvilku přehnal. Takže zase CZC prostě v klidu s rozmyslem nepouští se do žádného štělného play, když prostě ví, že už je to moc, kdyby to přehnal, jak se prostě stáhnou zase. budou, zase se grupnou a se křičnou na Sakinga, který se vytáhl strašně moc na ne? to první kill. Teď můžou se zase číslovat. Jsou prvé čtyři situace. Eko, ani Top Andrew nejsou poblíž. Takže teďka umírá ještě Ackerman, Verox se pouští obsadu v tuhle chvilku je bude nesmrtelný, asi zaka. Je tady ponechaný jako ten je ponechaný a pospasí mu osudu. No a Articuno se to tady snaží ještě nějak ubránit, ale dostane Shockwave a bude nasledovat jo, on, dobře, of Shadows. Minion vlna by tady byla už na midlane na CZC úplně ničí svého oponenta tím, že prostě Good hráli proti sobě, to se jenom čekali, až to Good Game pokazí, správně to situaci poznali, našli tu správnou nebo i výbornou reakci. To to, CZC dělají celou hru a zkrátka, uh, Good Game ti neví, co dělat dál, protože oni cokoliv to co zkusí, tak CZC na to vždycky najdou výbornou odpověď. Je to tak, jak říkáš a musím říct, že třeba mě se tolik nelíbil uh, Pixiana, uh, ale teďka mě připadá úplně geniální vlastně, protože uh, vždycky, když tam, když tam už to vypadá, že by Good Game mohli získat nějaký kill, tak tam přiletí ten zak, ale právě i ten Shen, který dodá ten shield navíc a, a zachrání svého spoluhráče, takže nakonec to vypadá, že tady ten pick opravdu vyhavuje a týmu, týmu CZC, tady uvidíme, jestli nebude mm, nějaký baron pokus mělo, stíl, protože stíl ten cíl na barona. je už hodně dole. To by mohl ještě možná dostat aspoň trošku zpátky do hry. Good game, Baron na 1500 životech. Artikonu se tam chtěl dostat, ale nepodařilo se mu to. showstop od pro Andrew a společně s naflašováním. poší se do a těho zvedají na druhé straně. Let's bounce, Verox tam prostě rozjíždí. Tři hráče a tady už jsou zkrátka Good game od Pozadu ještě ten ty, Tam jsou prostě dva tanci, kteří zmlátí tvou Caitlyn, který zmlátí. Tři hráče, co tam byli na útěku od Good Game, klon ještě flešuje dopředu, další Elastic Slingshot, no cap na dva hráče, tohle budou nejspíš další dva kily pro právě od CZC, a ještě kváčko od Azur, jo, tam najde ten kill, 24 jedna, tohle je úplná čistka, tady si CZC pohrávají tam a no a pro Good Game je tady hodně věcí k zamišlení a celkově je toto připravování té situací, být na jedné stránce a ta, dejme tomu týmová spolupráce, komunikace, protože asi si úplně nemyslím, že tady byl jeden jasný shotcaller, kdo prostě říká, do jaké situace půjdeme, nebo co je další plán, a to je možná něco, co by Good game o, pro sebe potřebovali, protože CZC ti vypadaly zkrátka hodně přesvědčivě a ta jejich hra byla velmi čistá, protože neudělali žádnou zbytečnou chybu, mm. si tu hru pojistili. Jo. Myslím si, že, že právě uh, CZC se sluší právě tady ten tým pochválit, protože oni věděli, že třeba jejich soupeři budou dělat ty chyby a napikovali si pro své kompozici, která ty chyby uh, dobře umí trestat. Ta exekuce tam od, od Good Game nebyla asi ideální, jak jsme se už o tom bavili. Ale za mě i od nich velice sympatické tam byly pokusy. Sice ta hra dopadla úplně jednoznačně pro, pro CZC, ale třeba proti nějakému slabšímu týmu, proti nějaké jiné kompozici, by to úplně v pohodě mohlo být, takže určitě není třeba věšet hlavy. A jsem zvědavý, co nám tady ty dva týmy předvedou, protože za mě CZC velice sympatické překvapení. Uh, už jsme se o tom bavili, ale za mě jasný MVP, právě Verox, který za svého hmm. zaka byl opravdu všude. Bylo výborný, jak Verox hrál kolem svých lanerů a vždycky ve správnou chvíli uh, na správném místě. A exekuce mechanická také od něj byla výborná. Tolik trefených hráčů, slingshotů a game úplně nemohli uh, najít, dejme tomu, nějak. Uh, se to v té hře, protože CZC, zkrátka z každé situace, do které Good Game šly, tak z té CZC vyšli líp. A šlo vidět, že CZC svědčí ta kompozice, protože bylo tam o toho kajtu, bylo to taková pomalejší, ale přesně ten playstyle, jsme se báli, že třeba si nechají tu hru týct v early game, ale tak to vůbec nebylo. CZC hráli prostě vlastně s rozmyslem, jak říkám, nedělali žádné šílený věci, vlastně oni věděli, že hele čas je, nebo čím, poz, tím, čím dále budeme v té hře, tak tím výhodnější to bude pro nás, takže nemusíme někam spíchat, prostě donutili nebo počkali až kdy jim měli nějaké chyby a našli na ně výborné odpovědi, Velmi máme hra od CTC a naopak hodně věcí, které Good Game musí polepšit do příště, aby mohly porazit třeba jiný celky, no a to jsou teda pro dnešek všechny zápasy Sport Firem jako den ti vyhráli tu první hru, tak teď tedy CCC, tu druhou měli jsme docela, dejme tomu jednostraný hry, tahle byla opravdu hodně jednostranná, tu první to bylo trošku víc vyrovnanější, ale stále Oden ukázal ještě svoje kvality, takže já už tě jenom nechám asi poslední slovo a já pak uh, ukončím. Děkujeme za, za sledování, zase budeme těšit uh, příští čtvrtek, ať už to budeme my uh, tady s Marchetem, nebo, nebo Kanges s, uh, s Broxigardem nebo nějaký jiný mix a děkujeme určitě za sledování, budeme rádi, když s námi vydržíte i nadále, protože myslím si, že tady v té sportlize firem jde hlavně o to, aby jsme se bavili a obě dvě dnešní hry byly, bych řekl, hodně zábavné, bylo tam hodně kilů i hodně zajímavých playů, takže se budu těšit zase příště. Mm -hmm. Děkujeme za sledování, doufám, že jste si dnešní stream a dnešní komentování e Sport Ligy užili. A připomínám, jak říkala Prokop, tak v podstatě každý týden středy a čtvrtky. Uh, jsou ty streamovací časy uh, zhruba uh, kolem uh, střední školy jsou od 7 uh, hodin, jsou to dvě hry a firmy jsou jako dneska od 8 hodin, takže příští týden 21. a 22. se můžete těšit na zápase, uh, stejně jako uh, CSGO, kde ten uh, další týden bude pauza, ale pak se bude pokračovat 1. listopadu příští měsíc, tak budou tady komentovaný i CSGO zápasy firm, takže to je všechno, co tady probíhá na tom Twitch kanálu eSport a určitě nezapomeňte sledovat eSport ligu na sociálních sítích, které jsou dole pod streamem, Instagram, fanpage a samozřejmě samotný web, odkazy vidím, že máte i v chatu, takže to je asi takový to klasický informační okýnko. My vám moc děkujeme a těšíme se u dalších zápasů. Zatím na viděnou. Čau, čau.